Ne, k tomu dodávání mi podobnou situaci vlastně, kde absolutně za hranicí férovosti jsou dneska smlouvy nadnárodních řetězců, co se týče potravin. A my máme jedno štěstí díky tomu, že vlastně máme rakouského partnera, takže máme otevřenou cestu prodávat naše produkty do německy mluvících zemí, ale je spousta potravinových firm, který vlastně si koupí stroj, tím, že koupí stroj, si udělají dluh, tím, že udělají dluh, potřebují rychle odbyt. A protože malí prodejničky tady moc nejsou, tak se nabízí udělat jako se supermarketem. Supermarket, prosím vás, funguje tak, že všichni mají zájem kupovat čaje z Onentoru. Všechny supermarkety nás pětkrát za rok kontaktují, protože si udělají ochutnávku čajů a ty naše čaje porcované vyhrávají všechny jejich jako kdyby degustační soutěže. Oni potom, když jsme s něma ještě jednali před těma lety, říkali, no ale pane Dvořáček, kolik je cena? Aha, to je 40-50 korun. No to jako máte dobrý ten čaj, ale je to potřeba, tak jako nešlo by to, že by trošku jako to bylo takový jako, jo, že by to bylo ta biocertifikace, ale nemusí být, jo, ta vaše máta je fakt dvakrát lepší, jo, a stačí, když bude jenom jeden a půlkrát lepší, jo. A tak se vlastně dostáváte do začarovaného kruhu, začnete dělat dvě kvality, jo. A ty privátní značky jsou obrovský zlo, protože v podstatě oni nutí vás jako udělat Albert Bio, Kaufland Bio, Billa Bio, nebo jak se všichni jmenujou. Vy jim to děláte, uděláte obrovské množství, tím si vlastně koupíte další stroje, zadlužíte se. Oni vás mají uvázenýho jak psa u řetězu a za rok řeknou, aha, 50 korun, ale podívejte se, tady máme 48 a tady máme 45, tak jdete? Jo, nejdete, tak když tak nic. Jak? Já mám 40 lidí tady, jo? Oni nemají co dělat, já mám tady, že jo, sedláky, který nám dodávají, jo? To je vaše starost. Jo? Takže díky tomu jsme řekli, aby jsme takhle nebyli pod krkem, tak radši oželíme tyhle jako kdyby obraty a půjdeme jako touto cestou. Takže každá návštěva supermarketu, jenom vám chci říct, nemusíte úplně změnit nákupní chování, to po vás nechci, ale pomalu, aspoň někdy běžte kupovat do menších prodejen, podporujte je. A každý nenákup supermarketu je obrovská pomoc pro zlepšení potravin v České republice. Opravdu vím, o čem mluvím. Ta situace je opravdu tristní a je potřeba s tím začít něco dělat. Mluvím s tím, s těma lidma, kteří zpracovávají potraviny a oni říkají, no vy máte tu možnost to vyvést ven a my nemáme a my musíme a tak dále. A všichni jsou takhle pod krkem. A ty smlouvy jsou skutečně absolutně jako neakceptovatelné. To není možné, že takovýhle hrůzy jsou možné jako v západní Evropě předložit jako smlouvu. Jo. Takže jestli rozhodujete, pracujete kdekoliv, podporujte, vyberte si kohokoliv, nemusíte si vybírat Zolentor, jo, a jako dárky dávejte místní lokální firmy, místní lokální vinaře, místní lokální, a nepodporujte ty věci, protože opravdu je to. A tím pomůžeme zase, aby ti menší se stali středníma. A my potřebujeme, aby jsme v České republice zlepšili kvalitu potravin, tak já to pořád opakuju, jo. Ono je to hrozně jako dobrý, jako mějte pořád ty malinký, jo, toho jednoho človíčka, který dělá marmeládu, ale vy potřebujete, aby oni trochu vyrostli a byli střední, aby byli schopni utáhnout potom takové to, jako kdyby ty střední obchody a prodejny, který věřím, že v budoucnu budou tvořit páteř kvalitních potravin, tak jako je to v Rakousku nebo v Německu. Jo, a potom vzniknou takové rodiny firmy, jako třeba v Německu Denre. Dneska mají, že jo, rodina, která vlastní skupinu Den, 100% všechny věci v biokvalitě. A prosím vás, jenom vás si říct, že to bio je tak drahý, jak u nás konvenční potraviny. Jo, protože to dovedou vlastně skutečně jako kdyby udělat, dovedou to zprocesovat, udělat tak, aby se třeba skladovala zelenina kvalitně, jo, což tady vůbec vlastně nikdo neumí. Jo, neumí tohle jako kdyby přinést a proto je to velký problém. A nejde to úplně nahradit, jak si někteří myslíme, jako nějakou zahrádkou někde, jo, za barákem nebo na balkóně. Jo.